Stejně jak za bolševika budovy vrhají stíny a stejně jako za Husáka matky kupují plíny a stejně jako za Totáče pečou se koláče, stejně jako za Hitlera otvíraj se lahváče. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Stejně jak za Havla Vaška pijem přímo z flašky a i tu teď za Zemana jsou igelitový tašky. Dnes stejně jako za Einsteina shazují se bomby a všude u zubaře dávají pořád stejný plomby. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Stejně jak za hrůzovlády vyrábí se kliky a stejně jak za hnusověku dováží se fíky. Stejně jako v dobách temna placatí se placky a i dnes jako ve středověku padají facky. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Jak v dobách ledových snášejí se vločky a tak jak tygři šavlozubí mňoukají kočky. Stejně jak za krutých válek štěpetají vrabci, tak i dnes jako za potopy kvákají žabci. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Stejně jako předevčírem dnes vařil jsem si kafe a tak ho zítra i pozítří si budu dělat zapé. Stejně jako na počátku i dnes jsou tu slova a stejně až všecko skončí budou tu znova. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Stejně jak za Havla Vaška pijem přímo z flašky a i tu teď za Zemana jsou igelitový tašky. A stejně jako za Einsteina shazují se bomby a všude u zubaře dávají pořád stejný plomby. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Aleluja, listopad, Trump, Donald. Jo, má se multikurva dobře na tom světě a všude sklízí obdiv uznání. A co je správné, moudré, dobré, smete, tisíce šmejdů se jí uklání. A co je správné, moudré, dobré, smete, a tisíc kůrevníků se jí uklání. Se ty multikurvě uklání. Je to o dopravním servisu v Evropě, nenechte se mýlit. Má se multikurva dobře na tom světě. Do každý včetně mládeže. A co je správné, moudré, dobré, smete a vyhrává všechny soutěže. A co je správné, moudré, dobré, smete, vyhrává všechny soutěže. Že jo? To viděl. Jo, má se multikurva dobře na tom světě a žije si jak prase v ráji. A kdo si myslí opak, ten se plete. A proto multikurvy strach nemají. A kdo si myslíte opak, tak se pletete. A proto si multikurvy pořád zpívají. A i dneska na tom Václaváku. Jo, má se multikurve dobře na tom světě. A rozšiřuje území a majetky. A co je správné, moudré, dobré, smete. A na lidi se ře na zmetky. A co
co je správné, moudré, dobré šmete. A na lidi kálí na zmetky, a kikiriki kohout, kikiriki. Jo, má se multikurva dobře na tom světě, a žije si jak prase v ráji. A co je správné, moudré, dobré šmete. Kdo si myslí opak, ten se plete. A proto multikurvy strach nemají, a proto se stále radují, a proto si na vás slaváku a všude jde a budá zpívají. A multikurvy celé Evropy, spojte se. Máme, co jsme chtěli, za co jsme bojovali, a už je to tady, a už je to tutový, už je to cool, už je to v plotě cool. Pozlacené tretky pro vypasené tetky, reklam plné schránky, sexem narvaný stránky, z brusu nová fára, na vládě šťára, to je skvělý a to je fajn, a to je pohodový a to je ten vysněný raj, vysněný raj. American beauty, americká krása, nablízkané boty a z nebe spadlá spása, show businessové sračky, prodychtíné žačky. To je skvělý a to je fajn, to je pohodový, to je ten vysněný raj, vysněný raj. A připravené tanky, vykradené banky, a připravené tanky, a totalitní strašidlo se znovu souká na bydlo, zlostně syčí kobra, hrůzovláda dobrá, to je skvělý, a to je fajn, a to je pohodový, a to je ten vysněný raj, a vysněný raj. Skunovení politici na společenské špici, s peříškem řití nazí a nájemní vrazi, arrogantní úředníci a chleba v popelnici. To je skvělý, to je fajn, a to je pohodový, to je ten uvysněný raj. Vysněný raj. Už máme, co jsme chtěli, za co jsme bojovali, už je to tady, už je to tutový, už je to cool, už je to překvapivě v plotě cool. Zaprodaní novináři, utopení v kalamáři, bulvární prasečinky pro dětky i pro slečinky, prci, prci, prcičky, pro přestálí dětičky. To je skvělý a to je fajn, to je pohodový, to je ten vysněný raj. Jep, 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 na prduli s příbuznými sílí v řadách stádo, a sentiment proudí stokou, což má stádo rádo. Obrazovky televizní olizují domácí vězni. Už máme, co jsme chtěli, za co jsme bojovali, už je to tady, už je to tutový. Policejní buzerace, udavačské soutěže, rasistické provokace, ozbrojené loupeže, mafiánské soudy a bezdomovců boudy. A to je skvělý, a to je fajn, a to je pohodový, to je ten vysněný po 27 letech raj.
žití, žádné islámské vžití, a ona lhát nezaváhá, pro lháře a lhá. Lhát ona nezaváhá, pro lháře a lhá. Je to krásná píseň, nádherná melodie, výborná slova napsal Lennon. Nelze nikdy uvěřití, Boha nedánské žití, krást ona nezaváhá, pro zloděje a lhá. Krást ona nezaváhá, pro chmatáka a lhá. Nádherná píseň. Ve Žluté ponorce ji můžete slyšet v tom filmu. Nelze nikdy věřiti žádné muslimské žití, vraždit ona nezaváhá, pro vraha Allaha. Zabíjet ona nezaváhá, pro vrahouna Allaha. Škoda, že se toho John Lennon nedožil dneska jeho krásného textu. Nelze nikdy věřiti žádné islámské vžití, podvádět ona nezaváhá, pro podvodníka Allaha. Podvádět ona nezaváhá, pro podvodníka Allaha. Akbar šekal hodníval. A cenzurovat, a to je teď nové EU-ové, to je teď to pravé bruselské ořechové. Hlavy řezat, ženské kamenovat, smradlavou žít na Boha šestkrát denně vystrkovat. To je teď nové EU-OV, a to je to pravé bruselské merklovské ořechové. Lord Tarzan blejsknul zadkem a v poušti celý zmizel. Lord Tarzan zamával zadnicí a poušť ho žíznivě spolkla, milé děti. A tak vznikla z člověka v opice. A tak vznikla z člověka v opice. Zakazovat a buzerovat a šikanovat a cenzurovat. A to je teď nové EU-OV, a to je teď bruselské pravé, obamovské, hitlery, clintonovské, ořechové. Lord Tarzan blejsknul zadkem a v džungli celý zmizel. Lord Tarzan zamával zadnicí a prales ho navždy pozřel. Milé děti, a tak vznikla z člověka v opice. A tak vznikla z člověka v opice. A tak vznikla z člověka v opice. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že jste přijeli s námi slavit dnešní svátek. Je to den boje za svobodu a demokracii. Kdo jiný by měl slavit den boje za svobodu a demokracii, když ne SPD, hnutí Svoboda a přímá demokracie. Myslím, že od roku 1989 se stalo spoustu věcí. My jsme na to reagovali dnes tak, že jsme udělali takovou výstavu, kterou jsme nazvali Ukradená revoluce, kde se všichni můžete podívat na to, co se během těch 27 let dělo. Takže já nebudu dlouho zdržovat, jsem rád, že jste přijeli, a pozvu na pódium předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamuru. Tomio,
Vážení přátelé, milé dámy a pánové, dovolte mi co nejsrdečněji vás přivítat na naší malé výstavě s názvem Ukradená revoluce, zde na Václavském náměstí v Praze. Výstava je věnovaná tomu, co říkáme, co nazýváme sametovou revolucí. Tyto venkovní velkoplošné panely budou během následujícího roku putovat po náměstí celé České republiky. Když jsme přemýšleli, jak si nejlépe připomenout události 17. listopadu a následujících měsíců, řekli jsme si, že nejlépe bude, když si připomeneme pravdu. A porovnáme tuto pravdu se současnou realitou. Připomeneme si pravdu o tom, co se tehdy stalo, pravdu o tom, jaké ideály tehdejší revoluce měla a co lidé na ulicích požadovali. Zjistíme pak, že sametová revoluce byla zpočátku převrat inscenovaný státní bezpečností ve spolupráci s částí nomenklaturních špiček se souhlasem a pod dohledem Moskvy. Zjistíme, že lidé na ulicích převzali od STB iniciativu a revoluci skutečně chvíli vedli občané, ale hned zápětí jimi ukradli pražské disidentské elity, které se dohodly s představiteli STB a komunistické strany a vše, co lidé žádali, tedy demokracii a sociální stát, hodili za hlavu a moc využili hlavně ke svému obohacení. Dovolte mi citovat z knihy amerického historika Jamesa Crapfla, který napsal, cituji, problémem většiny analýz a zpráv o demokratické revoluci z roku 1989 je to, že se jí média a historici zabývají výlučně z hlediska mocenských elit. To, co si lidé mysleli a jak jednali během revoluce 1989 obyčejní lidé, nikoho nezajímalo. Celonárodní vytržení vyvolalo vznik velmi závažného revolučního programu, který byl prosazován obyčejnými lidmi zdola. A je charakteristické, že tento revoluční program je v dnešní době už zcela zapomenut. Převálcovali ho totiž a zlikvidovali ho později pražské a bratislavské elity. Romantický revoluční program studentů a občanů v celé Československé republice byl od počátku v rozporu s tím, co chtěli disidentské elity. Konec citátu. My bychom si měli říct, že je na čase si zodpovědět, co lidé chtěli a jak porevoluční moc s ideály sametové revoluce naložila. S velkým potěšením jsme při studiu historických materiálů zjistili, že to, co tehdy lidé na ulicích žádali, jejich revoluční program, se v podstatě do puntíku shoduje s tím, co dnes prosazujeme my v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Jo! Celkem nepřekvapivě lidé tehdy chtěli to, co chceme i my dnes a co dodnes elity odmítají. Chceme přímou demokracii, právo na spravedlnost, právo na otevřený dialog nebo sociálně spravedlivý stát. Ideály revoluce byly zadupány svorně normalizátory i novodobými vládci. A je znovu na nás všech. Zda se k myšlenkám sametové revoluce vrátíme a pokusíme se navrátit zpět to, co bylo prostým občanům elitami ukradeno. Přeji vám, milí přátelé, dámy a pánové, příjemný den, ať se vám i vašim rodinám daří a těším se s vámi zase brzy na osobní setkání. A budu rád, když si tady prohlídnete ty příběhy a různé i často už zapomenuté citáty a kauzy, které nám elity slibovaly v roce 1989 právě během 17. listopadu a po něm. A když si porovnáte ty citáty, které tady na různých panelech také uvádíme, s kauzami a s věcmi, které
kolovaly na titulních stranách médiích za uplynulých 26 let. Jsou to velké nespravedlnosti, jsou to velké kauzy, na které už jsme často zapomněli. A proto právě svědčí tady k tomu ta výstava, která, jak jsem říkal, bude putovní výstavou po celý rok, po náměstích, po celé České republice, aby si lidé připomněli, za co jsme v roce 1989 bojovali a co jsme chtěli prosazovat a jaká je dnešní současná realita. Takže mějte se krásně, jsem rád, že jste přišli, užijte si výstavu, užijte si sváteční Prahu a já se s vámi těším zase na setkání nejenom v Praze, ale jak víte, tak také na mnoha místech celé České republiky. Mějte se hezky a děkuji, že jste přišli. Tak a teďka bychom zase poprosili o písničku Pepu Nose, následně by vystoupil také s krátkým projevem místopředseda našeho hnutí a poslanec Radim Fiala, následně ještě s krátkou zdravicí, má takovou krátkou glosu připravenou, člen předsednictva našeho SPD a poslanec Jaroslav Holík a jinak bych znova chtěl připomenout, abyste si prohlédli ty naše příběhy tady, protože si myslím, že je to velká inspirace k zamyšlení. Takže jsem tady dostal za úkol, že mám říct, jaký bude program, takže mějte se ještě jednou krásně a rád si tady s vámi potom popovídám dole, já tady budu celé odpoledne a můžeme se i pozdravit. Mějte se hezky a děkuji, že jste přišli ještě. Tak ale pojďme k 17. listopadu. Já bych začal 17. listopadem 1939. A to z toho důvodu, že i historikové říkají, že pravděpodobně bez té piety k 17. listopadu 1939 by nemuselo být 17. listopadu 1989. Dámy a pánové, 17. listopadu 1939 si připomínáme nacistickou perzekuci namířenou proti studentům českých vysokých škol, která skončila zavražděním studentských představitelů, uvězněním 1500 studentů vysokých škol v koncentračních táborech a zavřením vysokých škol. Byl to promyšlený a brutální útok na český národ. Byl to útok na jejich budoucnost. 17. listopadu 1989 právě toto výročí znamenalo začátek změn v tehdejším Československu, které někdo označuje jako vítězství svobody a demokracie, jiní jako sametovou revoluci a my si dnes můžeme říct, že je to výročí ukradené revoluce. Postupně se převrátily na ruby všechny ideály, se kterými šli lidé do ulic. Žádali jsme svobodu slova a dnes máme takzvaná korektní a nekorektní témata a především máme stejně prolhaná média jako tehdy, když je řídila tehdejší totalitní strana. Když jsem sledoval vysílání České televize a její reakce na vítězství Donalda Trumpa, měl jsem pocit, že sleduji československou televizi někdy v 80. letech, jak mluví o zvolení Ronalda Reagana. Žádali jsme svobodné podnikání a dnes vidíme, že ho ovládají velké nadnárodní korporace a malí podnikatelé se třesou strachy z kontrol a žebrají o dotace. Byrokracie na úřadech je pro občany horší než v nejstrašnějším snu totalitní éry. Soudy a policie dnes sice nepracují podle třídního hlediska, ale jejich důvěryhodnost u veřejnosti je žalostně nízká. Vymahatelnosti práva a spravedlnosti pro běžného občana jsme se nedočkali. Morální stav společnosti je devastován pozitivní diskriminací nepřizpůsobivých skupin, které bez ostychu parazitují na lidech, kteří se snaží živit poctivou prací. Politická scéna je sice plná politických stran, ale ty všechny v zásadě dělají stejnou politiku. Politiku, jejímž základem je rezignace na suverenitu České republiky a poklonkování bruselským šéfům. Je to politika, ve které české zájmy jsou daleko za zájmy globalistů a nadnárodních mocenských skupin. Pokud přijdete a žádáte místo zmanipulované stranické demokracie přímé volby, stejně jako my,
Pokud žádáte větší zapojení občanů do politiky, bezostyšně vás označí za populistu a fašistu. A přitom ti sami lidé oslavují ukrajinské banderovce nebo takzvané umírněné islamisty. Pokud řeknete pravdu o nebezpečí nelegální imigrace nebo o nebezpečí radikálního politického islámu, označí vás za xenofoba nebo rasistu. Přesto si dovolím tvrdit, že lidé začínají zvedat hlavy. Výsledek Brexitu, krajských voleb v České republice i voleb amerického prezidenta je jasný signál, že některé lži už jsou na konci. Věřím, že na podzim přijdou k volbám i v uvozovkách heterosexuální bílí muži a ženy, kterých se nejvíc v Bruselu bojí, o kterých tak pohrdlivě mluví kavárenská pseudoelita a mainstreamová média. Věřím, že právě tito občané, o jejichž práva se nikdo nestará a kteří jakoby politiky přestali zajímat, podpoří naše hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, Tomia Okamury. Věřím, že nám dají sílu, abychom žádali politiky, aby vrátili lidem ideály ukradené sametové revoluce. Děkuji. A pánové, já jsem si vzal mikrofon, než se mi líbo mluví. Tady, abych řekl něco víc, něco lepšího k tomu sametu, asi těžko bych řekl něco dokonalejšího než moji předřečníci. Takže já to malinko teďka odlehčím. Já vám řeknu jednu pohádku. Pokud se vám bude zpočátku zdát, že jsem se zbláznil, tak nebojte se, ten konec vám to potom vynahradí. Takže přivřete oči a představte si, že jste v nějaké exotické zemi. Je tam řada lidí, kteří se zabývají zemědělstvím a přijede tam bohatý obchodník. Samozřejmě je to exotická země, tam plno opic. A obchodník říká, prosím vás, kašlete na zemědělství, chyťte mi, já vám za každou chycenou opici dám $3. Místní obyvatelé se vykašleli na zemědělství a chytali opice. Jenomže za týden, za dva týdny opic ubilo, no a chytat je už bylo hodně drahé. Tak obchodník zase přišel a říká, víte co, já vám na zadní dám $10. Tak opět začali chytat opice a zemědělství stálo. Po nějakém čase opět stavy opic se snížily, zemědělci se chtěli vrátit k vlastním práci, když přišel obchodník a říká, víte co, já vám dám $50 za jednu opici. Ale já teďka musím odjet, bude tady můj asistent a on ty opice od vás bude vykupovat. Obchodník odjel, asistent přišel za těmi zemědělci a povídá, podívejte se, v daný moment já tady mám opic plno, vy je nemusíte chytat, já vám ji za 30 prodám a jak ten obchodník přijede, tak dostanete 50, vy na tom vyděláte. Takže všichni vesničané pozbírali peníze, ty opice vykoupili, asistent odjel a obchodník už se nikdy nevrátil. Nepřipomíná vám to něco? Není to tato rozkradená republika? Oslavit svátek Dne boje za svobodu a demokracii dnes tady na Václavském náměstí v Praze a budeme se těšit, že se potkáme na některých dalších akcích, které naše hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie bude dělat. Byli jsme úspěšní v krajských volbách za necelý rok, za 10 měsíců nás čekají parlamentní volby, které mohou mnoho věcí v České republice změnit. A my jsme přesvědčeni o tom, že tak, jak jsme uspěli v krajských volbách, že uspějeme i v parlamentních volbách. Sledujte nás na Facebooku, na internetu, protože jinde se do médií nedostaneme a věřím, že se potkáme
zase brzo znovu. A teď předávám ještě slovo Tomiu Okamurovi. Tak já už jenom krátce chtěl jsem připomenout, že jak tamhle je náš petiční stánek, tak tady je náš petiční stánek, kde sbíráme celoročně petice za, jsou tam k podpisu dvě petice, za referendum, za vystoupení z Evropské unie. Víte, že tuto petici, pod kterou se nám online a offline podařilo se sbírat již letos v lednu více než 100 000 podpisů občanů České republiky, tak nám i Sobotková a Babišová vláda schodila ze stolu při veřejném projednávání ve sněmovně, úplně se vykašlali na hlasy občanů. My ale postupujeme dále, to znamená, sbíráme další podpisy. Dále je tam petice, jsou tam dvě petice k podpisu, druhá je proti přijímání migrantů v rámci migrační vlny, která nyní probíhá v Evropské unii. Nechceme zde žádné nepřizpůsobivé migranty, na které Sobotková Babišova vláda vynakládá miliardy korun, to všichni víte. Víte, že je přijímají. Naposled afgánský mladík znásilnil zdravotní sestřičku v Praze v nemocnici na Bulovce. To znamená, jsou tady dvě petice. My říkáme jasně, že chceme, aby peníze šly našim občanům, nikoliv nějakým nepřizpůsobivým a nezvaným migrantům. To znamená, tyto dvě petice prosíme, kdo by nás rád podpořil, abyste nám je také podepsali. Jinak je pravda to, co říkal Radim, a všichni to víte, jsme cenzurovanou stranou, protože máme nepohodlné názory. Nicméně jsem vám chtěl ještě jednou poděkovat za vaši skvělou podporu v krajských volbách, kde naše hnutí, naši zastupitelé se úspěšně dostali v drtivé většině krajů České republiky. Uspěli jsme v 10 krajích 13 přes tu neuvěřitelnou mediální cenzuru a přes tu neuvěřitelnou mediální antikampaň proti přímé demokracii a proti svobodě, kterou my prosazujeme. To znamená, pojďme se ještě více semknout, pojďme ještě více být aktivní. V říjnu nás čekají, příští rok v říjnu, už je to za 10 měsíců, vážení přátelé, zcela klíčové volby do Poslanecké sněmovny. Ty určí další směřování České republiky. Proto budeme aktivní, musíme být aktivní a já vám ještě jednou děkuju, že jste přišli a my tady ještě budeme, takže si rád s každým podám ruku. Mějte se krásně a užijte si Prahu. Prahu děkuju Radimu Fialovi, poslanci Jardovi Holíkovi, členu předsednictva Radku Rozvoranovi, Jardovi Staníkovi. Jardo, kde seš? Ty jsi to tady celý organizoval, náš tajemník výborný. Jarda Staník tady zrovna není a celému týmu našich spolupracovníků i našich členů, tady našich organizátorů ve vestách a podobně. Takže mějte se krásně a ať se vám daří. Mějte se hezky. Děkujeme vám všem. Pěkný den. A děkuju Pepovi Nosovi taky. Die Welt ist vom Westen deklassiert worden, wirtschaftlich, politisch und militärisch. Die alte US-Administration in der Zeit vor Donald Trump ist durch den Nahen Osten marschiert wie ein Elefant durch den Porzellanladen. Islámský svět byl Západem předstihnut, ekonomicky, politicky a vojensky. Stará americká administrativa v období před Donaldem Trumpem mašírovala Blízkým východem jako slon v porcelánu. Amerikanische Soldaten haben hunderttausende Muslime getötet. Američtí vojáci pozabíjeli statisíce muslimů. Sie haben schiitische Muslime gegen sunnitische Muslime aufgehetzt und Mördern die Tore geöffnet. Dadurch haben sie die Gründung des Islamischen Staates verursacht, der an seinem Beginn eine Abwehrreaktion auf das Wüten der von US-Militärs angestachelten schiitischen Mordbanden war. Poštvali šiitské muslimy proti sunnitským muslimům a otevřeli brány vrahům. Tím položili základ islámskému státu, který při svém vzniku působil jako obranná reakce proti běsnícím americkým vojskem podněcovaným šítským vražedným gengům. Zu Recht sehen sich viele
Muslime, vor allem die Sunniten, vom Westen gedemütigt, dann ist es Balsam für ihre verletzten Seelen, wenn freitags der Imam von der Kanzel herunter die religiös begründete moralische Überlegenheit der Gläubigen gegenüber den Ungläubigen predigt. Zcela právem se vidí mnoho muslimů, zejména sunitů, západem ponížení. Potom je to balzám pro jejich zraněné duše, když v pátek vede imam v kazatelny nábožensky založené kázání, které hlásá morální převahu věřících vůči nevěřícím. Fast überall dort, wo ihr in Tschechien den Bau von Moscheen zulasst, werden solche Predigten gehalten. Kann es uns dann wundern, wenn einzelne Gläubige ihre ermordeten und gedemütigten Glaubensbrüder im Nahen Osten rächen wollen und zur Vergeltung euch, den Tschechen, den Ungläubigen Schaden zufügen? Téměř všude, kde v České republice povolíte budování mešit, dochází k takovýmto kázáním. Můžeme se potom divit, když jednotliví věřící chtějí pomstit své zavražděné a ponížené bratry na Blízkém východě a jakou odvetu vám, nevěřícím Čechům, škodit. Was ist zu halten von Politikern, die es zulassen wollen, dass dem eigenen Volk Schaden zugefügt wird? Co si máme myslet o politicích, kteří dovolí, aby bylo jejich vlastnímu lidu ubližováno? Solche Politiker sind bezahlte Knechte der Diktatur des Globalisierungskapitalismus. Tito politici jsou placenými služebníky diktatury globalizačního kapitalismu. Sie dienen nicht dem Volk, sondern den Interessen der Globalisierer. Neslouží svému lidu, ale zájmům globalizátorů. Wundert es uns, dass der islamische Staat nicht nur Flüchtlinge zu uns geschickt hat, sondern auch Terroristen? Překvapuje nás, že islámský stát k nám poslal nejen uprchlíky, ale také teroristy. Hat Angela Merkel den islamischen Staat dazu nicht regelrecht eingeladen? Nebyl k tomu Angelou Merkelovou islámský stát přímo vyzván. Wie will man einen Flüchtling aus dem Nahen Osten von einem Terroristen unterscheiden? Jak chcete rozlišit uprchlíka z Blízkého východu od teroristy? Wir Europäer können Angela Merkels Politik der offenen Grenzen nicht widerstandslos hinnehmen. Wir gefährden uns selbst, wenn wir die Islamisierung nicht stoppen. My Evropané nemůžeme politiku otevřených hranic Angely Merkelové bez odporu akceptovat. Ohrožujeme tím sami sebe, nezastavíme-li islamizaci. Sagen, ihr sollt in euren Städten den Bau von Moscheen tolerieren, dann sage ich euch, wehrt euch gegen diese Politiker. Pokud vám politici řeknou, že máte ve svých městech stavění mešit tolerovat, povím vám jedno, braňte se proti těmto politikům. Und noch einmal, Widerstand, Widerstand, Widerstand. Braňte se a znovu braňte se! Ich habe euch ein Geschenk aus Deutschland mitgebracht, das keiner Übersetzung bedarf. Das Symbol ist eindeutig. Přivezl jsem vám z Německa dárek, který nepotřebuje žádný překlad. Tento symbol je jednoznačný. Ich hoffe, dass dieses Symbol künftig überall in Europa als ein Zeichen des Widerstands gegen den politischen Islam zu sehen sein wird. Já doufám, že brzy uvidíme tento symbol všude po celé Evropě jako znamení odporu proti politickému islámu.
In der vergangenen Woche ist der Welt ein mächtiges Zeichen gegeben worden. Die Wende der Zeit nimmt ihren Anfang in den USA. V minulém týdnu se světu dostalo mocného signálu. Ve Spojených státech začala přeměna našeho věku. Donald Trump wird nicht nur das Gesicht Amerikas verändern, er wird uns Europäern endlich eine Chance geben, die Diktatur des Globalisierungskapitalismus und seiner Marionetten in unseren Ländern zu überwinden. Donald Trump bude měnit nejen tvář Ameriky, dává nám, Evropanům, konečně šanci ukončit v našich zemích diktaturu globalizačního kapitalismu a jeho loutek. Gegebene Chance zu nutzen. Nyní přišel čas naší šanci využít. Freunde, seid standhaft, seid mutig. Přátelé, buďte vytrvalí, buďte stateční. Tausend Jahre böhmische und mährische Geschichte verdienen es, verteidigt zu werden. Tisíce let českých a moravských dějin si zaslouží být bráněny. Stejně zvítězí! Nám dorazili už i z ostatních okolních demonstrací, prý se to tady trošku rozvířilo. Každopádně, i byť tady máme, že americkou politiku tady nechceme. Samozřejmě všichni víme, že teď nedávno proběhly americké volby prezidenta. Musím se přiznat, já to sledovala celou noc. Já opravdu měla strach o to, aby ta Clintonová nezvítězila. Protože sami víte, co by to pro Českou republiku a vůbec pro Evropu znamenalo. Byli bychom v... Přesně tak, takže ať žije Trump. Přátelé, dovolte mi teď tady přivítat aktivistku, občanskou aktivistku Kláru Firstovou. Já budu mít jenom kratičký projev, chci navázat na německé kamarády, spoluobčany, spoluevropany. Chci upozornit na dost podstatnou skutečnost, a tou je plán našich zaprodanců, jak naši zemi zlikvidovat totálním přílivem islámských okupantů. Na základě veřejně dostupných informací se lze domnívat, že ministr Herman byl na své místo dle všeho takticky dosazen a jeho úkolem je navrácení Sudet Německu a tyto oblasti zaplnit okupanty. Německo zde už působí. Jejich gestapo má opět právo zasahovat po celém území našeho státu. A ten, kdo sleduje zpravodajství České nezávislé televize pečlivě, si musí dát tyto veškeré souvislosti dohromady. Pokud se nezvedne hlasitý odpor proti opětné okupaci Německem a jejich černých vojsk, dopadneme všichni špatně. A to v rekordním čase. Děkuju. Samozřejmě není za co, my děkujeme. No, my samozřejmě pokračujeme dál, protože nás čas tlačí, pardon. Pavel Krejčí, reformy. Ale lidičky! Přátelé, je 17. listopad. Ano, skutečně. Svátek studentského boje za svobodu a demokracii, který má připomenout události z roku 1939. Ale dnes již nežije tolik pamětníků, kteří by asi pamatovali, co se tenkrát vlastně stalo. Pro většinu lidí toto téma není ze zkušenosti vlastní. Většina občanů se 17. listopad spíše spojuje se sametovou revolucí, o které jsme však posléze samozřejmě zjistili, že to byl všechno podvod. Co tedy vlastně slavíme? Co si máme připomínat? Třeba tak. A nebo možná to, co já považuji za důležité, že už nemusíme po nocích studovat dílo Miroslava Dolejšího,
nebo se pídit o tom, jak se to tenkrát celé událo. Už to všichni naštěstí víme. Již víme, že pokládat svíčku v průchodu na Národní třídě za mrtvého studenta je bláhovost, protože agent Živčák nám jí řekl, jak to celé bylo. Sehrál dramatickou roli hodnou pera Václava Havla v podobě údajného mrtvého studenta. A lidé jsou stále tak zblblí, že se slzou na víčku, tady nyní o pár set metrů dál zapalují svíčky. Naštěstí je dnes již ale většina probuzených, těch, kteří již dávno pochopili, že věci nejsou jen černobílé, že se nemůžeme spoléhat na politiky a že za své štěstí a budoucnost musíme bojovat. Pane Břežinský, my jsme se probudili a vy už s tím nic neuděláte. Dnešní den bychom si měli ale také připomenout demonstraci z minulého 17. listopadu, která se dle médií údajně vůbec nekonala. To byl také skutečný boj za demokracii a svobodu, přátelé. Všichni, kdo jste s námi stáli před Strakovkou, to jistě můžete potvrdit. A nebylo nás tam málo. A místo toho však média mlčela. Zatímco v kontrastu s tím nafukují nedávnou protizemanovskou demonstraci na Staroměstském náměstí. Ale o 10násobném davu před Strakovou akademií reportoval jako o bandě výtržníků a fotbalových chuligánů. Jediný, kdo se minulý rok choval jako chuligán, byli provokatéři nastrčení ze strany magistrátu. Byla to ta samá banda placených provokatérů, co řádila posléze v Tůnovské ulici, řízena policistou v hnědé bundě. Místo toho, aby informovali veřejnost o neblahém faktu, že bylo shromáždění protiprávně rozpuštěno na základě zlovůle magistrátního úředníka, snažili se nás očernit a vykreslit jako bandu anarchistů, která neuposlechla výzvy policie. Přesně tak, hanba. Demonstrace totiž byla rozpuštěna více jak o hodinu dříve a policie si nebrala servítky a zakročila stejně tvrdě jako v roce 89. Ale přitom tam s námi byli důchodci, i maminky s dětmi tam byly, mladí lidé, a to v první řadách. Zkrátka normální občané. Všichni, kdo jste tam byli, to můžete potvrdit. A já to potvrzuji taky a přísahám na to. Žádný skinheadi, náckové, fašisti a podobné hovadiny. Jo? Nebýt odvážných chlapů, jako je třeba Jirka Černohorský a další, kteří se snažili ochránit ostatní od gumlů a slzáků, ještě by je tam ušlapali. Já tam byl taky. Mátili nás natvrdo. Byl to humus, přátelé. A to byl den oslavy svobody a demokracie. Před 2 lety byla Věra Řezničková brutálně napadena policisty jen za to, že chtěla podpořit svoji petici prezidenta republiky. Miloš Cach byl 2x sebrán policajty za to, že chtěl uplatnit své ústavou posvěcené petiční právo. Jirka Černohorský by vám také mohl povědět své o tom, jak probíhalo zatýkání před Strakovou akademií. Také tam byl a taky ho sebrali. Ředitel rádia Svobodný vysílač Pavel Hlávka se 28. října na Staromáku zastal Zdeňka Ponerta. A jak to dopadlo? Sebrali ho taky! Byl bezdůvodně začen, aniž by provedl cokoliv špatného. Jistě jste to video viděli. Co je teda ta demokracie, o které jsme snili? To je ono? Tomu já říkám policejní stát a humus! Občané společně v roce 89 porazili komunismus, aby nás poté znovu oklamala parta ještě horších lidí, než byli samotní komunističtí pohlaváři. To vám říkám. A víte proč? Protože jsme to dovolili a nechali si to líbit. Dovolte mi citaci mého nejoblíbenějšího a největšího Čecha, který všeříkajícím veršem své méně oblíbené, za to však nejupřemnější písně,
jasně už tenkrát popisoval, o co tu v kostce jde. Král Václav jedna partaje se šmelinářským šmejdem, pod střechou jedný partaje se u koryta sejdem. A přitom nám nadělili privatizaci, restituce, amnestie, samá šmelina, samý podvod. Bylo naší chybou, že jsme málo poslouchali varovná slova jeho písně. Zpívával, farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. No, za úplatek 5-6 miliard ze strany církve, které si politici rozdělili mezi sebou, odevzdali církvi to, co jí bezplatně propůjčil císař pán. Výměnou za sociální pomoc potřebným, ale tyto majetky církvi nikdy nepatřily a ani politikům, kteří je pak rozdávali. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Tím bych možná označil současnou situaci. Co tím chtěl Karel Kryl, skutečný duchovní vůdce sametové revoluce, říct? Mnohem dříve než já jsem upozorňoval na rozkol role státu a prospěchu občana na zaplněném Václavské náměstí. Karel Kryl o tom zpíval a my ho poslouchali s rukama složenýma v klíně, přátelé. Ale s tím už je konec. Už jsme se probudili z optimistického krásného sna a z falešné představy, že je všechno v pořádku, nic se neděje. Karel Kryl totiž říkával, politikům se nevěří. Politikové se kontrolují, věří se v Boha, v přírodu, v krásu, v myšlenku nebo v ideu. A v politika se nevěří, a kdo v něj věří, je idiot. Ano! Dali nám nové postroje a ať nás chomout pálí, zaujímáme postoje místo, abychom stáli. No ale v tom měl Karel dlouhá léta pravdu, ale já doufám a věřím v to, že se časy mění, Karle. My tu stojíme a odmítáme ten palčivý chomout. Jednou pro vždy! Budeš sáskař narcis. Říkají vám něco tato jména? Ano, staronoví agenti a důvěrníci STB převzali znovu otěže státu, nebo se o to minimálně snaží, opevňují se ve vládě i v opozici a snaží si rozdělit si tak sféry vlivu, aby si s námi mohli hrát jako s loutkami. Na jedné straně svolávají veřejná shromáždění pod pláštíkem pravdy a lásky, zaštítěni Havlem, podávají inzeráty a nakupují demonstranty, aby zmobilizovali všechny síly a vytvořili za pomocí médií dojem, že pravda a láska vítězí, zatímco oni na lži a nenávisti staví nové pilíře svojí moci. Manipulují, lžou, vysílají, přesvědčují, inzerují, propagují a myslí si, že my jim na to zase skočíme. Já říkám, že ne! To by snad udělal jenom blbec, ne? Ano, ale i blbci se mezi námi najdou, přátelé. Nezlobte se, že tak hanlivě mluvím o některých svých spoluobčanech. A kdo jiný by mohl vhodit hlasovací lístek do chřtánu Andreje Bureše Babiše? Kdo jiný by mohl volit Michala Sáskaře Horáčka? Pro Boha! Kdo jiný by mohl věřit lžím Jiřího Narcise Vartošky? Nebo kdo jiný by mohl volit Miroslava Kalouska? Pro Boha! Jenom pardon. Bakala? A co Bakala? Nebýt pana prezidenta Miloše Zemana, tak by státní orgány ani nezareagovaly. Stohoven, zloděj z Pražského hradu, kteří nejen ukradli, ale také pohanili státní symbol, standardu prezidenta Masaryka. Rozstříhali ji na tisíce kousků a nic se nestane? Ale pozor! Ale pozor, už se kola soudů otáčejí. Ale proč? Je to jenom proto, že my občané jsme se nenechali, protestovali jsme, psali jsme a otevřeně jsme o těchto věcech hovořili. Proto se to děje. Díky shromážděním, jako jsou tato, se nastartovaly konečně změny. Protože když pan prezident poté něco řekne,
se celé týdny šušká na sociálních sítích, hospodách a kavárnách, tak to má v tu chvíli sílu a váhu. Proto to musíme dělat. Je to taková neviditelná spolupráce, která se však nese na skutečné vlně solidarity, lásky a pravdy. A proto vám chci všem poděkovat, že na taková shromáždění sedíte, chodíte a že nesedíte doma. Řekněte to ostatním a zvednou tu prdel sakra. Měli bychom také poděkovat alternativním médiím, protože bez nich bychom jiné informace než ty, které lezou z České televize, vůbec neměli. Díky informacím, které přináší nezávislá média, jsme se konečně mohli probudit a začít konat. Proto tu dnes stojíme. I díky nim. V září tohoto roku jsem na Václavském náměstí hovořil o poselství lepších zítřků, možná si to pamatujete. A jsem opravdu z celé duše moc rád, že moje předpověď se částečně naplnila, že se lidé probudili a začali chápat, že je čas bojovat. A děje se tak nejen u nás, ale i v zahraničí. Měli jsme tu Brexit, nyní tu máme úžasné vítězství Donalda Trumpa. Ať žije Trump! Ať žije Trump! Ať žije Trump! Ať žije Trump! Globalista ještě zatočíme, co se budou měli. Přátelé, v Bulharsku i v Makedonii, což jsou sice země, které moc často nejsou na mediálním talíři, i tam se dějou změny. Tam prosadili referendum dokonce a zvolili si prezidenta, který chce zrušit ruské sankce. Ale čím to vlastně je? Je to díky nám lidem, kteří prostě po celém západě si uvědomili, že na rozdíl od globální mafie, která se snaží kontrolovat, co si máme myslet, chtít a požadovat, netoužíme po válkách a otroctví. Globální probuzení lidstva nastalo! Ano, to vše je dobré a pozitivní, ale něco tu přeci jen schází. Schází, že nastartovat změny a reformy tady u nás doma. Přátelé, nechoďme kolem horké kaše. Přestaňme se spoléhat na to, že nás zachrání někdo jako Babiš nebo Kalousek, pro Boha. Musíme to udělat sami, za sebe a pro sebe. Vyberme si skutečné vůdce této duchovní revoluce, morální osoby. Pojďme s nimi do voleb a udělejme si konečně pořádek u nás doma. Musíme ale začít, pospíšit si a hlavně nepolevovat, protože celou dobu vyhrávali oni. A nemyslete si, že to na nás znovu neskusí. Zakladatelku magazínu Ženská logika. Magazín nejen pro ženy. Pohled ženy na domácí i na celosvětové dění. Eva Musilová. Dobrý den, já vás všichni zdravím. Děkuju. Takže pozoruju už hodně dlouho situaci nejen u nás, ale i ve světě. Hledám vysvětlení, proč kvůli 1% bohatých lidí na planetě musí být miliardy lidí chudých. Oni nemají ani tu základní možnost, tu jistotu, jakou je střecha nad hlavou, jídlo, vzdělání, ale hlavně práce. Zatímco někdo vyhazuje do koše denně nějaké jídlo, potraviny, oni nemají co jíst. Zatímco se někdo myje pod tekoucí vodou, nádobí nebo sám sebe, tak na druhé straně zeměkoule oni chytají vodu, dešťovou vodu, aby se mohli umýt, napít. Pořád se ptám, jak je to možné? Vždyť země, kde ti lidé žijí, je bohatá, má svoje suroviny. My všichni víme, proč to tak je. Oni mají i naftu. A to je to základní. Proč takhle trpí? My lidé jsme bohužel takoví, že co se netýká přímo nás, to nevnímáme a nevidíme. Jsme snadno zmanipulovatelní médii.
také ne. Tím pádem naše mínění je hodně zkreslené. Jsme tak hloupí, že se chlubíme tím, že máme značkové oblečení. Propagujeme loga. A vůbec si neuvědomíme, že vlastně tím dáváme tu možnost, aby vznikaly ty megakoncerny. Nezajímáme se vůbec o to, že oni ve svých firmách zneužívají lidské pracovní síly. Ti lidé pracují za nelidských podmínek, jen za 13 korun na hodinu. Dovedete si to vůbec představit, že byste pracovali za 13 korun na hodinu? Žveme, jak jsme demokratičtí, jak jsme svobodní, ale přitom nevidíme, jak z nás ti bohatí postupně dělají otroky. Celosvětové kolonie otroku. V Americe právě proběhly volby a byl zvolený za prezidenta úspěšný biznismen Donald Trump. Ač je Trump! Ač je Donald Trump! Trump! Omlouvám. Je to neovladatelný a nezmanipulovatelný muž, od kterého oni nevědí, co by mohli čekat, a proto se ho bojí. Teď se tam bouří lidé. Jsou to lidé podplacení neziskovkami od pana Soroše a dalších židovských elit. Jedná se většina o homosexuály, migranty a studentskou mládež. Mládež, která ani neví, kde je nějaká Česká republika na mapě. Obyčejní Američané volili konečně svět bez násilí a vál. Já myslím, že to chceme my všichni. Chcete někdo válku? Chcete svět bez násilí a válek? Ano! A proto jsme dneska tady. Jsme tady proto, aby jsme všem těm politikům, kteří nás táhnou do té války, aby jsme jim řekli hlasité ne. My nechceme války. Jsem tady za matku, která miluje své děti, tak jako ostatní matky. A my nechceme, aby nás islámské náboženství zničilo stejně tak jako ženy v islámském náboženství. Proto jsme tady, aby jsme zabránili tomu, co oni chtějí udělat. My jsme se naučili všechno pojmenovat a pak to propagovat, aby si to všichni zapamatovali a přijali jako samozřejmé. Je to všechno pomocí médií, vymývají nám takzvané mozky. Komunismus, socialismus, kapitalismus. Co vlastně ty slova znamenají? Jsou to jenom slova. Je to zamaskování něčích neúspěchů nebo úspěchů pro zkoušku vedení národu. Každý to prostě zkouší a když se mu to nepovede, tak to nějak pojmenuje. Je to nějaká éra. Éra lidské etapy života. Jediným cílem je absolutní kontrola nás lidí. A k tomu všechno spěje. Oni vědí, kde všude jsme. Máme telefony, máme čipové karty. Dívají se na nás. Liberalismus je v podstatě omluva našich lidských chyb. Každá úchylka už má své jméno a je buď známá jako nemoc, za kterou nikdo nemůže, nebo je naopak tak dlouho propagována, až ji přijmeme jako naprosto normální. Teď vlastně díky tomu, že se k nám blíží tohleto nebezpečné náboženství z Blízkého východu, my budeme muset přijmout to, co všichni tady odsuzujeme. Chcete, aby vaše malé dcery patřily jako vdané nevěsty starým mužům? Chcete se dívat na to, jak naše děti jsou znásilňované? Já také ne a nedovolím to. Tady ani tak nejde o ten islám. Islám je náboženství, každý má právo na svou víru. Ale jde tady o ten radikální islám. O ten, co oni používají jako politickou ideologii. A to je špatné. Museli bychom být jednotní.
Museli bychom zmoudřit. Na komunismus nadávají většinou ti, co ho vůbec neprožili. Ti, co měli spojení se Západem a nic jim tady nechybělo. Ti buď rozvleceli republiku zevnitř, anebo končili ve vězení, nebo v pracovních táborech, nebo jako hrdinové emigrovali do zahraničí. Pak se vrátili zpátky ke svým korytům, nazývali se hrdiny a my jim říkáme disidenti. Všichni to byli většinou herci, kdo stál za převratem, nebo studenti, co byli všichni zvyklí jenom brát. Ještě se nenaučili dávat tak, jak by měli. My bychom si dnes měli uvědomit, že máme možnost zastavit všechno, co se na nás řítí ze Západu. Měli bychom přestat obviňovat dnešní Rusko za to, co vykonalo ve druhé světové válce a za to, co se stalo po 68. Oni nám lžou, mění historii. Vy máte nějaké důkazy, co mělo být v 68., kdyby oni nepřišli? Nikdo to nevíme. Co když to mělo být právě tohle, co se děje teď? Co když oni nás chtěli opravdu před něčím uchránit? Před tou špínou ze Západu, která se k nám dostala z 89. roku. Vy to nevidíte, jak se to všechno změnilo od toho 89. roku? Všude jsou drogy, kriminalita, znásilňování. Lidské hodnoty jsou pryč. Naše tradice vymřely. Vánoční svátky, těšíte se na Vánoce? Já také. Ale už se netěším tak, jako jsem se těšila dřív. Dneska se těším toho, co budou po mně požadovat mé děti. Buď to budou iPhony, iPody, různé drahé věci. A co já budu dělat? Budu šetřit celý rok, jenom abych jim to koupila. Budu se trápit. Veškeré kouzlo vánočních svátků pro mě nebude. A proč? Proč to všechno je? Protože nám ze Západu sem vrazili ten konzumní život. My žijeme, pracujeme jenom proto, abychom vydělávali na jídlo, na střechu nad hlavou, na daně, přesně tak. Přesně tak, na nepřizpůsobivé, které nepracují. A nejenom na Romy, ale pozor, je jich plno, co nepracují a žijí z našich daní. Tohle to nám politická vláda udělala. Zasela mezi nás nenávist. Nenávist, protože si vzájemně závidíme. Měli bychom přijmout podmínky, které přijímají teď lidé, kteří otevřeli oči. Nesmíme zapomenout na terorismus a radikální náboženství. Pojďme udělat to, co udělal Trump a prezident Ruska Putin. Jim oběma jde o to stejné. Chtějí, aby se jejich národ měl dobře a byl v bezpečí pod ochranou pevných zákonů. Vytvořme tedy pravidla i my pro migrační politiku. Za prvé, přijmout pouze tolik válečných uprchlíků, nakolik nám dovolí náš sociální systém. Ale nejprve musíme mít zajištěné naše obyvatelstvo. To znamená, že pokud bude u nás v republice jediný bezdomovec, nemůžu si přece přijmout cizí národy. Nenakrmím cizí, když mi vlastní hladoví. Pojďme jim pomáhat v místě jejich domovů. Arabové a Afričané nepatří do Evropy v takovém množství. To se nedá zvládnout takové množství. Oni mají rozličné kultury, tradice a jejich náboženství je skutečně agresivní a nesleduje se s naším tolerantním postojem k lidským právům. Všechny státy na Blízkém východě požadujeme, aby se zapojili. Aby se zapojili na pomoc svým národům. Saúdská Arábie a další státy, které mají peníze na podporování terorismu, tak ať je použijí konečně na pomoc svým národům a zachránění svého náboženství. Aláh jim to zaplatí. Za třetí, neposkytovat žádné dlouhodobé trvalé pobyty, ale pouze dočasný pobyt v rámci válečné situace. Po skončení, ať odjedou a podílí se na obnově svých zemí, když mají bojovnost tady u nás, tak ať ji použijí u nich. Za čtvrté, pokud do roka nenastoupí
nenastoupí do zaměstnání a nezačnou vytvářet pro naší zemi hodnoty, poslat je zpět do jejich zemí. Postarat se o to, aby byly pracovní místa tady, ale i u nich. Při obnově jejich měst si myslím, že jich bude dostatek pro všechny. Ponecháme si pouze ty, kteří přišli do Evropy skutečně pracovat a žít lepší život, než měli ve svých zemích. V tuto chvíli ekonomické migranty i hned vracet, dokud neskončí válka v Sýrii, protože Evropa není nafukovací. Čísla a důsledná evidence, aby se nestalo, že žadatelé o azyl, několikrát obvinění z trestného činu, zneužívají pak naši pohostinnost a naši pomoc. Za každé provinění proti našim zákonům okamžitá deportace. Tady na zemi platí lidské zákony, na nebi platí nebeské zákony. To znamená, že žádné náboženství nebude nad lidské zákony. Násilnění je trestný čin. Měla by následovat okamžitě deportace nebo vězení. Krádež a úmyslné obohacení typu Allah vám to dá. Není pravda, je to trestný čin. Sex s nezletilými, mladšími 15 let je trestný čin. Kdo to nezná, je prase. Napadení a bezdůvodné násilí je trestný čin. Takže nějaká hra, že bude někdo kolem vás, dá vám pěstí, vy spadnete a oni si to budou posílat po sociálních sítích, je prasárna. Zneužívání sociálních dávek, trestný čin. Proč by měli pracovat jiní, když dluhy se válejí doma? Jak má ta republika vzkvétat? Pro správně zavedenou migrační politiku je právě zapotřebí vybudovat armádu pro ochranu naší vlasti. Postavit zdi kolem našich hranic a hlídat, chránit naše hranice. Po ilegálním přestoupení hranic musí ihned následovat deportace. V případě ohrožení života není pravda, že nemohu použít zbraň. Braňte se! Musím! Máme prezidenta, který má stejný názor na migraci jako my a státy V4. Buďme rádi, že ho máme a podpořme ho, než se najde někdo schopný ho nahradit. Horáček a ostatní z kavárny nebo disidentská sebranka. Pane Bože, to nikdy! To nedovolme! Musíme uznat, že zatím nikdo jiný není. Podpořme pana Zemana. Ať je Zeman! Braňme pana Zemana! A na závěr. Evropa je národ křesťanů. Nikdy na to nezapomeňme. Evropa je křesťanský národ. Je náboženství Arabů a později Afričanů. Kdo tedy vstoupí na naše území, musí respektovat naše zákony a ctít lidská práva. Jinak sem nepatří. A teď jenom opravím, co se týče těch zbraní. Působí na mě emoce. Nemyslím, abyste každého střílili. Vůbec ne. Braňte se inteligencí. Braňte se slovy. Ale když vás někdo ohrožuje na životě, braňte se. Velmi důležitý upozornění, který vám řekne Verča. Tak prosím vás, ale o pozornost opravdu, ano? Přátelé, dostali se nám nějaký informace, že tady chodí nějaký údajní lidé, který vábí úplně na nějaký jiný pochody. Samozřejmě nechceme nikoho ovlivňovat, všechno to záleží jenom a jenom na vás, kam samozřejmě půjdete. Ale my jdeme pochod na kampu, máme to hlášený, takže vlastně jako bysme krytý i policií, jo. Takže fakt jako dávejte si na tohleto pozor, nenechte se s nikým manipulovat. Tak další záležitost, přišli nám lidi z demonstrace z Václavského náměstí od pana Okamury, takže já je tady taky vítám a děkuju, že jste přišli podpořit. Pěkně se nám to tady zaplňuje. A taky se mi dostala teďkon informace, že sem jdou i lidé z Letné. Tak já se vás chci zeptat, vydržíte tady ještě? Počkáme na ně, ano. Tak výborně, tak dobře. A
poslední věc, a to poprosím teď opravdu o dobrý pozor. V Praze se teď údajně nachází zhruba 600 příznivců Antify. Já je znám moc dobře, protože víte, že v Německu žiju. Prosím vás, policie o nich ví, protože oni jsou tak hloupí, že všecko, co dělají, tak dopředu dávají na web, takže ta o nich ví. Ale vracím se zpátky k tomu, co říkala Verča. My nikoho tady nechceme držet, jenom ale s tím, že pokud byste šli někam jinam nebo na akci někoho jiného, nějaký pochod, tak buďte opravdu opatrní, ano? A je to prostě náš Jirka Černohorský. Děkuju. Děkuju, Veroniku. Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den, zdravím Moraváky, zdravím Čechy, zdravím Slováky, zdravím Němce, zdravím Bulhary, zdravím celou Evropu. My totiž jsme Slované a potřebujeme jednotnou Evropu. Nepotřebujeme koho? Nepotřebujeme politiky. Rozhodně ne ty, co jednotlivé státy ovládají. Podívejte se na ty naše. Je to obyčejná pakáž. Je to obyčejná lůza, která nemyslí na nikoho z nás, na obyčejné, pardon, řadové občany. Uvědomte si, oni nepotřebují nic jiného, než aby vy jste se ráno, nebo my, aby jsme se všichni ráno probudili a šli do práce. My odpracovali svůj den, vydělali ty svoje peníze, šli do krámu, koupili Babišovi rohlíky, Babišov chleba, odevzdali daně, vyspali se druhý den znova. My nejsme svobodní, my jsme otroci. Jsme otroci nějakých 200 kriplů, který sedí ve Strakovce. Žije naprosto mimo realitu, jak už jsem řekl, neznají hodnotu lidské práce, protože v životě nepracovali. Nikdo z nich, jen se podívejte na to, v čem si jezdí, v čem žijí. A tak to nebudu vůbec komentovat. Pan Babiš, tenhle ten člověk, nevím, kdo tady, jestli z vás ho někdo náhodou neuznává. Ale tohlensto, jak je možný na Slovensku, tenhle ten chlap byl osočen z toho, že je obyčejný agent STB. Tohlensto nebylo nijak objasněno, nebylo vysvětleno a v naší banánové republice tenhle ten člověk bude ministrem financí. Tenhle ten člověk prej zaměstnává 30 000 lidí, takže je vlastně dobrák, stará se o naše lidi, zaměstnává je, dává jim práci. Já bych kurva chtěl podnikat tak jako on. Chtěl bych mít dotace ze všech našich kapes, to by se podnikalo. To je paráda, to se prosperuje, to se zaměstnává. A pak se Kriďo Piďo může zaplatit takové Čapí hnízdo bez pardonu, ale ne z našich peněz. Pro změnu z evropských dotací, jen tak mírnix týrnix, 50 milionů a to se mu odpustí, bez problému, nikdo se potom už nepídí. Každej takovejhle člověk, jako je on, tam nemá co dělat. Někdo mě říká, že pan Babiš chce pro nás dobro, že daleko horší byl Kalousek. Ano, Kalousek, zloděj zlodějů. Pane Bože, samozřejmě další zmetek, který má už dávno sedět v kriminále. Co tenhle ten člověk ale dokázal rozkrát, já nevím, plácnu za 4 volební období,
tak pan Babiš dokáže zajedno. Protože on to dělá naprosto legálním způsobem díky nám. Občané České republiky zvolili tohohle chlapa a zvolili toho jeho ano. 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 Já už, mě už nebaví slovo ano, já už radši používám jo. Opravdu, mě už ano leze krkem. Já když vidím Babiše, mě se chce jenom a jenom zvracet a jsou tak nasranej, že kdybych mohl a někde ho potkal, tak ho chytím pod krkem. Takže si uvědomme, nikdo z nich nám není ničím prospěšný. Každý z vás, jak tady dneska stojí, vy jste ti, co rozhodují o svých vlastních životech, ale musíte si ho vzít sami sobě do rukou. Vy jste ti, co o těch životech můžou rozhodovat. Vy jste ti, co budou rozhodovat o životech vašich dětí. Vy jste ti, co rozhodují o budoucnosti nejen nás, nejen vašich dětí, pro Boha celé Evropy. Každý jednotlivec. Protože pokud my se nevzbouříme, nepochopíme to, co nám připravují za zákony, jak nás obelhávají, lžou a ustavičně podvádějí, rozkrádají naši zem, prodávají cizákům, rozprodávají muslimům. Modletice u Teplic, nějaký bývalý pan starosta skoupil pozemky a teď je legálně rozprodává muslimům. Ani na ní nemá právo. Jestli tady chcou žít s námi další lidé, já s tím nemám problém. Ale není možný tímto způsobem, aby vlastnili naši zem. To neexistuje. Jak je to možný? Jak je možný, že někdo zrušil zákon o tom, že cizinci nemůžou vlastnit naši zem? Proč to udělali? Jak je to možné? Můžou to dělat proto, protože všichni, jak jsme tady, si to necháme líbit. To je náš problém! Dívejte se potom, že je v naší zemi oficiálně 120 tisíc lidí bez domova. Dívejte se potom tomu, že naši seniori, invalidé, nemocní z těch dávek nemají šanci vyžít. Dívte se tomu, že se rozmýšlí, jestli si koupí léky potřebné, anebo si koupí jídlo. Tomuhle se budeme divit, jak dlouho ještě? Do nekonečna? Jak si to necháme ještě, prosím vás, dlouho líbit? Až si zvykne. Co pro to uděláme? Co pro to uděláme? Už mockrát jsem to říkal, každý z vás jeden, jak jste tady. Vy jste ta informovanost. Vy si musíte uvědomit, co potřebuje náš stát, co potřebují vaše rodiny, vaše děti. Vy musíte nepřesvědčovat, ale jít za svými přáteli, šťouchnout je, podívej se, tady tohle, podívej, co zase dělali. Víš o zákonu, že tady můžou volit cizinci bez našeho občanství, víš o tom? O tomhle jeden, jak jste z vás, musí informovat. Černohorský na to nestačí. Prostě nehrozí. My to děláme a podívejte se, kolik nás tady je. Lidi. Mně se líbil proslov Pavla Krejčího. Na Václaváku řekl mimo jiné, někdo je pro západní, někdo je pro východní, ale mě by zajímalo, kdo je pro český. Nějací páni herci, kavárna, podívejte se, co oni dělají. To je něco nepředstavitelné. Ať je náš prezident Zeman? Ano, ať je. Nikdo z nás samozřejmě přece si nemyslí, že je naprosto svatý, že nikdy neudělal žádné chyby. Udělal. Já to vím a víte to i vy ostatní. Ale je to naše hlava státu, je to prezident a někomu se sakra hodilo, že vypustil ze zákonu hanobení hlavy státu. Protože to, co oni si dovolují, je něco neuskutečného.
Je pravdou, že i já bych asi seděl, protože před rokem a půl jsem panu Zemanovi mluvil úplně jinak. Opravdu jsem věřil tomu, co nám hlásala ČT. Věřil jsem, že šel otevírat kvěloty opilí. Manipulují s námi. Další kapitola. ČT, média, noviny. Hnůj to je. Protože nedělají nic jiného, že s námi opravdu manipulují. Dávají nám pravdu, která je jejich pravda. ČT lže! ČT lže! ČT lže! ČT lže! Probíhalo v ČT, zmíníme americké volby. Killery! Ta nehorázná baba, která lhala, vymazala 33 tisíc mailů, federální zločin. Nic se neděje, ticho, o tom nebudeme mluvit. Ale Trump, tamhle voženský, co si prohlásil, no katastrofa. Já jenom doufám a chci věřit v to, že pan Trump dodrží své slova. Protože v jeho slovách je naděje pro Evropu. Jestli dodrží to, že stáhne vojska z Pobaltí, z Evropy, tak je veliká šance, že třetí světová válka nebude. Alespoň ne v Evropě. Pokud tohle s toho on udrží. Jirko, nezlob si, že tě přerušuju, ale na Václaváku začíná prej řádit jak Antifa, takže znovu chci všechny vyzvat opravdu, buďte opatrní. Prostě je potřeba si uvědomit, politika, co se děje, není pro nás, je jenom pro nějaké vyvolené. Říká, v Americe zvolili chlapa, který sice byl senátorem, ale víceméně patří mezi obyčejný lidi. Proto zřejmě v Americe ho zvolili, protože lidi přišli na to, že politici nedělají nic jiného, než sami pro sebe do svých vlastních kapes a pro nás nebudou ničím prospěšní. Nebudou. Podívejte se na to, s čím oni spolupracují. Další problém, Evropská unie. Je tam to prospěšný, jak jsem řekl, v Evropské unii je 50 tisíc úředníků, kteří pobírají vyšší peníze, než má předseda vlády v Anglii. Berou přes 500 tisíc korun a víceméně nemusí ani chodit do práce za 500 tisíc, co tam pro boha dělají. Toto ani někdo vysvětlí. Tohle nám není potřebný. My potřebujeme naše zákony, naši zem. My potřebujeme mít svoji suverenitu, aby jsme si rozhodovali o tom, co je pro nás dobré. Ne, aby o tom rozhodoval někdo, kdo je tamhle někdo z Bruselu a sama nemá nic společného. Evropská unie, tak jak je obyčejný fašistický režim. Nic jiného. Dále podpora na to, další. To je teroristická organizace, která rozpoutává jenom konflikty. Proč? Protože Amerika je samozřejmě... Ano, já jsem nechci to říct. Není na tom ekonomicky dobře. Proč teda? Proč konflikty? Jenom zbraně, jenom zbrojení konfliktu, zásobování zbraněmi a tak dále a tak dále. Na to nám není prospěšné. Na to není žádný obranný pakt. Na to jsou teroristi a jsou to obyčejní vývozci války. Jsou to vrazy. Já nesouhlasím s tím, aby tady byla braný zákon povýšen na to, že pomocí nějaké jejich zatím styl Rose by měli naši občané, naši chlapci, naši kluci a muži nastoupit za cizí zájmy a jít bojovat mimo hranice naší země. Ne, my si máme obhajovat naše zákony, naše hranici, naši zem, naši vlast. Tady mají být a ne cestovat za nějaký parchanty do nějakého Afghánistánu a vraždit tam lidi, kteří nemají s Amerikou nic to společného. Takže, když to zhrnu, my potřebujeme mít svoji vlastní suverenitu, svůj vlastní stát,
svoje zákony, které budou pro nás, pro občany, budou ze spoda nahoru a ne naopak. My potřebujeme, aby ti, co nám budou vládnout, rozhodovat o našich životech, aby byli zodpovědní za svoje činy. Aby byli odvolatelní. Aby byli potrestatelní. A když některý z těch šmejdů vyvede co třeba Kalousek, tak aby šel sedět do kriminálu. A ne, že budeme čekat na nějakou zprostění imunity. Neexistuje. Přátelé, je potřeba, aby jsme se sjednotili a jako jeden opravdu bojovali za naši svobodu a za naši demokracii. Já vám všem moc děkuju, že jste přišli na naši demonstraci. Děkujeme. A loučím se s vámi jako vždycky. Jeden za všechny, všichni za jedno. Děkuju. Budeme se připravovat pomalu na pochod, ale než se na ten pochod vydáme, tak ještě tady máme aktivistku Míšu Holubkovou, kterou já prostě nemůžu odpustit, aby nevystoupila, páč má pro vás takový jedno malý velký překvapení. Takže Míša Holubková a potom se vydáme na pochod. Děkuju. To byl americký vynález. Přeju vám krásné odpoledne. Ptáte se, co to mám na rukou? Co to je? Okovy. A proč mám ty okovy? Kdo mi je nasadil? Tenhle ten režim, který tady vládne už 27 roků. Je to režim špatný. Už se tady o tom řeklo hodně. V podstatě 27 let tady slavíme svátek, ale svátek zločinu. Uvědomujete si to vůbec, ano, že tady se oficiálně slaví zločin? Ano. Nebudu vás zdržovat, protože už jste všichni promrzlí jako my tady. Tak tedy poprosím, aby ke mně na pódium teď přišel můj manžel Miloš Holubek a Klárka Firstová, moje dvě největší opory. Běžte z druhé strany. Tak, jistě jste si všimli, co máme na sobě. Rovnost, volnost, bratrství, symboly revoluce. Ale než přijde revoluce, musí přijít malé zúčtování. Proto tedy máme zde několik hříchů, které tento režim spáchal. Budeme je házet do kalichu hořkosti, který dnes naplníme až do dna. Kdo nám po roce 89 vládne? Je to vládní mafie oligarchů. Jaký byl největší a první zločin? Rozdělení Československé federativní republiky. Bylo to nezákonné a protiústavní. V této souvislosti mě napadají dva trestné činy. Vlastizrada, rozvracení republiky. Další zločin. Privatizace. Co k tomu říci? Podvod, porušení při správě cizího majetku či způsobení úpadku. A další. Zlikvidovaný průmysl. Máme zde nějaký? Nemáme. Zlikvidované zemědělství. Jíme české ovoce a zeleninu? Najdeme je v obchode minimálně. A co tady máme dál? Slavné amnestie. Tisíce zločinců, kteří nikdy neměli být propuštěni na svobodu. Restituce, církevní restituce, rozprodávání a rozkrádání našeho státního majetku. Co dále nám to přineslo? Nezaměstnanost, chudobu, bídu, prudký pokles životní úrovně či nejistotu. Spoustu sebevrážd lidí bez domova. Co představitelé tohoto režimu způsobili v naší zemi? Naprostou právní džungli, kde zasahování do nezávislosti soudu je téměř běžnou záležitostí. A
napadají mě další trestné činy spojené s tímto režimem. Co takhle zneužívání vlastnictví? Legalizace výnosů z trestné činnosti. Zneužití pravomoci úřední osoby. Přijetí úplatku. Podplácení. A to všechno jako organizovaná zločinecká banda. Jsem otrok. Už nebudu otrok. Tento kalich hořkosti jim dnes dávám vypít až do dna. Co s tímto režimem? Toto! Proto já, jako svobodná občanka, učiním toto prohlášení. Já, Michaela Holubková, občanka České republiky, vědoma se svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku, jimiž jsem vázána nejen ústavním zákonem číslo 1 z roku 1993 sbírky, tedy Ústavou České republiky, ale i morální povinností ke své vlasti a jejímu lidu. Proto dnešní den, tedy den 17. listopadu roku 2016, vyhlašuji jako první úvodní den skutečné všelidové revoluce, která povede k naší svobodě. Těm, kteří by mě rádi umlčeli, chci říct jedno. Možná mě zavřete, možná mě zastřelíte, ale tu myšlenku revoluce nikdy nezastavíte. Na moje místo přijdou tisíce dalších. Pamatujte si to. Všichni máme jedno společné. Jsme všichni jedné krve. Nezáleží na tom, jaký máme názor například na přijímání uprchlíků. Důležité je to, že všichni máme totiž tady naprosto stejné problémy. A to jsou existenční problémy. Protože všichni tady musíme platit složenky. Všichni musíme platit bydlení. Bez rozdílu na to, zda jsem sluníčkář, zda jsem xenofob, či zda jsem příslušníkem policie. Všichni máme stejné povinnosti a stejné trápení. Proto tedy spojme svoje sliby. A jak by řekl jeden bodrý sedlák, vezměme do ruky biče a žeňme je odsud svinským krokem. Teďkon se budeme pomaličku řadit a půjdeme směr kampa. Jak bylo řečeno předtím, hlavně pozor na nějaký kolem jdoucí, co se týká nějakých provokatérů, nechte je bejt, oni je policajti, doufejme, seberou. My jsme tady doma! Přesně tak, my jsme tady doma! My jsme tady doma! My jsme tady doma! My jsme tady doma! My jsme tady doma!